jak se ti žije s přívlastkem, doufám, že to je přívlastek, já jsem češtinu nikdy moc neuměl, Jirka ze Survivoru. Kdo tě tam absolutně nejvíc překvapil tou svojí hrou, že z ho vůbec neprokou třeba jako. Ať už to je z, samozřejmě z Rebelu, je to víc jako, že se tě to může týkat, ale nebo jestli tě překvapil i někdo ze strany hrdinu. Čau, Jiří a Jiří jenom. Čau. Čau a ty jenom. jenom <laughs> budeš takhle <domílej> milý na všechny. <laughs> jenom. ty z hrudo. Přišla tam Žanda a začala tam s ní hledat, protože věděla, že vlastně tu alianci by hrozně podkopla, kdyby to neudělala. A z ničeho nic, Jirko by to nedalo, zbudil se, a šel dělat strávě, Kala, ty jsi tam, tam stál jak duch normálně. A teď vy jste mluvili, ty jsi rozjel, bo ty ty si rozjel ty svoje bomby a Adam tam taky držel ty dřeva. A, a dělal. <laughs> uh -huh. A vy jste furt. a ty. Adam to ví, tady to všechno. A, Adam. a kulhy. Uh -huh, jo, jo, dobře. A Adam. Dámy a pánové, <laughs> vítáme vás u Hero Hero, kde jsem byl já, byl tady můj skvělý kamarád. Kuba děkáne. Děkáme. A byl tady s náma Jirka ze Survivoru. Uh, dozvíte se spoustu, spoustu zajímavých věcí, které vám nastíní tady můj kolega, krásný člověk, výborný chlap a skvělý zpěvák. Jako uh, já jsem ještě strašně rozněžnělej, protože se dozvíte strašně moc úžasných věcí. Dozvíte se o tom, jestli by Jirka měl zájem o to třeba ještě někdy nastoupit třeba do all Stars Survivor týmu, jestli někdy nějaký bude. Bavili jsme se o tom. Uh, zároveň se dozvíte, kdo ho, dá se říct, skoro donutil k tomu, aby do se tlačil. přihlásil, dotlačil, dá se říct. Zároveň, jestli by šel do jiný reality show, ne? Mm -hmm. Potom jsme se bavili samozřejmě o tom, uh... kdo vyhraje, kdo vyhraje Survivor, koho si myslí, koho má favorita. A hlavně si odpověděli jsme tam otázky, které nám dáváte na Hero Heroes, za který vám moc děkujeme a jsou fakt zajímavý, takže s tím pokračujte. A... Hlavně nám řekl kámo spoustu věcí, které který na kameře nejsou. Je to neví? tak, je to tak. A hlavně uh, mně přijde strašně super to, když uh, jste v rámci naší komunity prostě aktivní a dáváte nám ty zpětné vazby, ať už je to konstruktivní krikyt, kritika. Krikita. Krikit, ať už je to konstruktivní <laughs> kritika, tak uh, my vám za to moc krát děkujeme, protože my se snažíme trošku zlepšovat. Uh, nejde to asi úplně tak rychle, ale věřím, že... Ale je že... to skvělé, Kuba se připravuje, má tady i podstavec. Mějte se krásně, pojďte s náma sledovat a těšíme se na další díly, takže pojďte na to. Čus! Čus! My vás všichni zdravíme. Máme tady další díl reality show podcastu. Povedla se neskutečná věc, já tomu vlastně ještě ani sám nevěřím. Já taky, na. Uh, samozřejmě já taky mnou, ne. Samozřejmě se mnou Jaroslav. Se mnou Jaroslav Olach. Jakub děkán. No ale. To je neskutečný. Jako já bych to chtěl napínat ještě dál, nicméně nemá je, cenu to protože vy vidíte. celou dobu vidíte. Ale já bych to furt chtěl napínat, protože... Je, je na božku. Já bych to furt napínal, protože je tady prostě Jirka. Jirka ze Survivorů. Jirka Hanousek. Jirko, my tě zdravíme. Já ti podám ruku, jestli já já můžu, můžu. Já bych ti taky podal, ale vy jste mi svázali ruce, abych na <laughs> <laughs> Tak jo... Čau Jirko, čau. Čau čau. Čau, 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 čau. čau, čau. A já vlastně ani, já, já vlastně ani nevím, jak začít. Já, já můžu, pravědět, můžu začít. já můžu začít já. začít Jirko. Protože takže ty asi si viděl naše podcasty, pár z nich, že ano. Uh, viděl jsi, že si tam trošičku utahujeme s tvý gestikulací. Kámo, není mi to líto, jenom chci <laughs> Ale prostě, hele, já jsem to nikdy nezažil. Nikdy jsem to nezažil. A teď, když jsi tady stál, tak jsi to tolik nedělal. To je nářez. A prostě, uh, ale já to úplně chápu, že k tvoji práci to hlavně patří, asi, že jo? Ale jako vůbec, gestikuloval. Ne. ne. Vůbec. Hele, je to chlapy o jedné věci. Já jako gestikuluju přirozeně. No. No, ale ale jde, jde o to, že ty když jako máš desetiminut, desetiminutový rozhovor, kde mluvíš jako o hezkých věcech klidně, tak jak se bavím teďka s váma, mm -hmm. ale z toho rozhovoru je vlastně vždycky vystřížená jenom pasáž. Jakože příklad, to budeš moje o yes, yeah. Ale Jasně. Jovanka je skvělá, stará se o nás, vaří nám, jo? Mm -hmm. všechno hezký. Ale na konci řekneš, ale já si musím zbavit. <laughs> <laughs> A to A myslíš, Takže jak mám, já když jsem uh, jako viděl ty díly, no, vidně. Já jsem se sám sebe bál, ty vole. Fakt, jo. Fakt, fakt, fakt se to byl single že děláš. Ale poslouchejte, jako všichni ty účastníci. Jako já nevím, Káťa, že jo, kun Když najednou vidím, jak mě někde napodobuje, jo, nebo, nebo vašek, jak byl u vás, jak se si no, jasný, jasný. Neznam, jasný. tak rozumíš z toho ostrova. Oni to takhle neznají. A nikdo takhle nezná, protože to vlastně nikdy nevdímá, neviděli. Mm. Ale když to najednou vidějí v televizi, vidí to 20krát za sebou, jasný. že jsem afektovaný typek, který tam takhle jede. No tak je ještě, abyste se z toho nedělali. Ještě chci se zeptat na jednu věc. Na internetu teď lítá strašně moc frajerů, který tě napodobují. Viděl jsi někoho? Hele, viděl jsem viděl. A viděl jsem. jsi někoho dobrýho, že jsi řekl Tohle je dobrý. Hele, jako já jsem jako pro každou prd. Hmm. Proto jsem vlastně i tady. Jo? Protože Jasně. kdybych to bral všechno vážně, no, tak tak jsme fakt jako. Nejsme kámoši. No, tak, ale, to už Takže, já, tak jsem, prostě takže já jsem ty věci jako i přezdílel, jo. A některé, co, co, co se mi líbily, takže jako já, kdybych tam viděl sám sebe, tak bych možná taky na sebe udělal nějakou parodii. No. Okay, bohužel, tak to je super, bohužel, super, že to takhle bereš, ale ne, ne, doufám, ne, bohužel, bohužel. Ale doufám, že dneska jako uvidíte druhou stránku Jirky Hanovská, nejenom toho e, vyšinutého. Jak dát ty ruce pod stůl. Dneska uvidíte <tu> druhou stránku. <laughs> hey, vy chce, vy chce, já, bych chtěl, já bych chtěl jenom zmínit jednu věc a já si doteď přesně pamatuju, když jsme tady z járu natáčeli, ne tady, ale z járu, když jsme natáčeli úplně historicky první díl tohle podcastu. Ano. A ten první díl vlastně byla jenom rekapitulace všech účastníků. A když jsme tam měli tebe, tak já... Já, já ti to řeknu prostě, já jsem ti to přiznal do telefonátu, ano. já jsem si říkal, že tě, že tě tam nezládnu, protože já jsem si říkal to prostě, to bude normální, to bude Ego trip, brutální, to bude sebevědomí, to bude šílený, teď ty gestikulace, já si říkám, to nezládnu a vlastně musím ti říct, že fakt s Járou jsme to měli podobně, uh -huh, že prvních hodně. pár dílů prostě jako jsme to nedávali ale pak prostě jako nějakým způsobem jsme na tebe přišli. Jsme na tebe přišli. A hrozně se nás tam bavil. A celkově, se mě, promiň, že ti do Aha. toho skáču, ale jenom doplním, že celkově, jak jsi šel tou soutěží, tak si nám ukazoval tu lidskost a strašně se nás začal bavit a říkám si, vždy mě třeba si hrozně otevřel oči a řekl jsem si, to mám asi rád, když uh, jste... V 15. díle, když už jsem tam nebyl, <laughs> Ale když jste měli nějaký ty o, od té rodiny, ne? Vám přišli nějaký, ty z tam jo, čet, tak, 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 tam jsem viděl, říkám, ten normální člověk, super frér, jakoby, no. Takže tam jsem si to řekl. A zrovna jsem to říkal Kubovi, říkám, hej, podívej se zítra, začneš mít, dobrý, hej, já, mě ten Jirka baví. A já říkám, tak se podívej dneska, budeš ho milovat, <laughs> <laughs> Takže také jsme se bavili, no. Ale to, to, je, promění, že, no, že já zkášel, jako zajímavá, zajímavá, věc, že jako to, co se stalo všechno po tom odchodu, a jak ti začnou skákat ty lidi na těch sociálních sítích hmm. a ty dáváš nějaký jako normální storíčka jako přirozený věci já nevím, mluvíš o něčem, prostě se týká třeba ani survivor, ani, ani práce, ale o normálních věcech a ty lidi ti najednou začnou jako psát, jak je možný, že seš to ty, jako my jsme na tenhle koukali v televizi, že hmm. jako nesnášeli a ty jsi jako normální. Hmm. No ale to je to, co jsem říkal na začátku. Já, když jsem se sám v titulce viděl, tak jsem říkal to přece není může být jako pravda. Že tam jsou jenom... <laughs> víš, jako prostě v okamžiku, kdy máš být záporák, no tak si záporák. Tak si záporák Toho materiálu no. je jako tak extrémně moc, že ta televize si to udělá prostě tak, aby, tak, aby to bylo zajímavé. No. A zajímavý to bylo. Jako. Hodně hey, to, bylo, to bylo. Bylo, hodně bylo, zajímavý, bylo to, bylo hodně zajímavý. Bylo to Ale bylo to ten začátek, jo? Tam podle mě jsi ještě říkal, jako, že to jsem docela pohodář, jako, že, ale kámo, ten, ten konec... Ten jak to konec, eskalovalo ten trošku, konec, no. Jak to eskalovalo, tam pak, já si teď vybavuju, jak tam seděl se Žanetou, myslím, už, protože vlastně ta aliance se úplně zbortila, jako to mě bylo na jednu stranu líto, že cháp, já jsem trošku chápal tu tvoji, jako, uh, polámanou psychiku, protože byste to měli rozjetý, jako. Fakt jste to měli rozjetý. A pak ti odejde vlastně Matěj, Tomáš, Žanda začne pochybovat, protože ty jsi tam na jednu chvíli úplně pobláznil, že jo? Jako, jak to bereš, jak bereš zpětně, jako takhle? Co se týče ty toho, toho, tý aliance, že vlastně to, se to fakt rozpadlo a všechno tam bylo špatně v tu chvíli. Ale jako souhlasím s tím, že jsme to měli skvěle rozjetý. Mě vlastně jako vůbec nevadila věc, že odešel Matěj ani mě vůbec nevadila věc, že odešel Tomáš. To byly hmm. prostě standardní jako herní věci. Jasně. To, že by časem vlastně došlo, že třeba k dalšímu promíchání nebo sloučení, tak to už jsou fakt věci, co v té hře jsou a, a to mě vůbec nevadilo. To, co uh, bylo vidět jako v telce s tou Žanetou, uh, uh -huh. tak my jsme zkrátka po tom odchodu Tomáše měli spolu nějaké jako, uh, nedorozumění, nebo ne, že nedorozumění, ale zkrátka jsme se už spolu tolik jako nebavili. Jasně. Na ní padlo to, že odešel Tomáš. Jo? Hodně. Na mě, na mě padalo to, že tam prostě proběhly další věci, které v telce ani nebyly, ale uh, jako vlastně suma sumárum po tom rozhovoru na pláži s Žanetou, kde jsou zase samozřejmě ty věci jako udělané tak, aby to bylo jako děsně dramatický. Jsme se vlastně jako obejmuli, řekli jsme si, ty máme tady vlastně už jenom jeden druhýho. A jdeme dál. A od té doby zase vlastně další den, skvělý den, mm -hmm. uh, hry večer u vohně, jakože v rámci toho kmene ty to vidíš tak, jak kdyby prostě zbyl ten největší nepřítel státu. A a dělosteli se tam prostě jako samí šílenosti, hmm. ale ty tam vidíš jako prostě 2 toho času. A jaký myslíš, že vidíš ty 2 Ty jako ostrý, ty, ty zajímavý, když se podíváš na vlastně 13. a 14. díl, ve 14. jsem odcházel, Tak se to točí všechno kolem mě. A není tam jediná hezká věc. My jsme hráli tyhle tak super hry, třeba u ohně, jako úplně a, a máš 99% času, je super atmosféra, hmm. ale jako jasně hraje se, seš už v 37. Jasně, jasně. Jo, navíc prostě tam máme Švanciho a Kulhyho, navíc do toho spadnul padlo genderový pravidlo, takže jako tak to je, ale já vlastně nesouhlasím úplně s, s narušenou psychikou nebo uh, s tím, že se to jako otřáslo díky mm -hmm. tomu, že odešel Tomáš, Tomáš a Matěj. Já tam měl furt jako velmi zajímavou pozici. Mm -hmm. uh, furt tam bylo prostě jasný, že jsem já, Žaneta, dám. Už samozřejmě dneska víme z televize, že Martin byl dvojtej agent. Takže... <laughs> <laughs> tam jako... Tam jako nevíme, ale... Ale... Uh, Rozumíš, já na tu kmenovku šel s tím. Jasně, tak co se stane nejhoršího skončím v duelu. Jasně, nejasně, A co se stane nejhoršího jako vypadnu. Ale já jsem uh, rozhodně neměl ten pocit, že jsem pohrožený. On to řekl vlastně Jondra, ve svém rekapu, že jsem pohrožený nebyl, protože uh, mělo to dopadnout vlastně tak, jak to dopadlo. A to je to, že odešel švanci. Protože, uh, jak vám říkal, tak už toho měl plný zouby, měl, měl, prostě měl. neměl sílu. Takže takhle to mělo dopadnout, takže uh, mě vlastně na tom nejvíc na té celé situace jako mrzelo, že začaly vznikat jako věci, hele, Jirka to vzdal. Jirka byl v ohrožení, tak to prostě zabalil, aby nebyl vyhozený. Ty, ale, ale, ty jdeš do Survivoru, kde vlastně jediný princip je, že se ty lidi mezi sebou vyhazují. Že jako by ty bys odstoupil kvůli tomu, že máš jako jít do duelu, kde víš, tak je to, jako, tak je to vlastně, ty si tam, si tam, tam kvůli tomu šel, ne? Jistě, Do té hry. Ty jsi chtěl vlastně i zažít třeba jeden duel, ne? Podle pardon, mě. ale jasně, to jako de facto se nedá uh, dostat k vítězství Survivoru tak, aby se těma dle věcma neprošel. neprošel. Ano. A, a, rozumíš, já byl, když se na, tom, jako, na, na, to podíváš zpět, já byl psaný na každý kmenovce, na každý kmenovce jsem byl psaný, ještě aby ne, když tam byly holky, tak prostě šli proti mě a <laughs> A to je dobrý, jako, ale, ale aby někdo říkal, že jsem to vzdal, protože jsem měl vypadnout. Hele, tohle já jsem přesně jako tady ten názor, já třeba nezastávám, protože já jsem viděl, že ty tu hru fakt máš rád a chceš ji hrát. A mě to hrozně právě bavilo na to, protože teď mi tam přijde, že tam to hrozně málo jako lidi hrajou. Víš, že tam není prostě takový hráč, jako si byl ty a prostě jako další, víš, který vypadl, který fakt jsem cítil, že ty chtějí to hrát, baví je to. A takový člověk, jako seš ty, tam byl hrozně zajímavý, že jo. A proto jsme na to koukali a teď je to takový, nechci říct, že nudný, to ne, ale, ale je, to, oni se ty příběhy tam tvoří sami, že jo. Ale tím, že se stalo tohle, to byl extrémní zákrok do celé té hry, protože si odešel ty ještě takový, jakoby, ne, nevím jestli říct silný hráč, ale zajímavý hráč pro publikum. Jo, to jsou e, jako věci, co vlastně ty neumíš vůbec ovlivňovat. Jo? Když si představíš, tak e, na začátku je vás 24 a ty víš, že ty rozhovory se dějou vlastně jako dnes a denně pořád. Mm -hmm. Zmá pořád chodíš do džungle na rozhovory. A když víš, že je tam 24 lidí, tak je to de facto jako jedna ku jedný. Ale ty nevíš, co se pak reálně objeví v televizi. Jasně. A já když na to koukal v televizi, tam byl pořád. <tím> já byl pořád, no protože, protože, jak to říká Švanci, který ho tímhle tím zdravím z té jako fotbalové hantýrky, uh, tak je to stejný, když budeš komentovat fotbal. Uh, se jsem nekavřil, že si neřeknu hokej, ale to je citlivý téma. <tím> a budeš jako komentovat. Ale fotbal tak taky je teď citlivý, ne? jo? <tím> <tím> <že ho? tím> no, ale u nás v kraji si teď nevybereš, takže... <tím> to je Nebavme se sportu, radši. budeš ty věci komentovat jako v rámci fotbalu, že tráva je zelená a míček kulatý. Jo, tak to je to stejný v Survivor, když budeš říkat, ale jasně mám hlad, dal jsem si kokos, dám si rejži a nebo je to ta hra, tak si nevybereš, ale hodně se třeba mluvilo o Adamovi, že je hrozně nevýrazný, kdo je Adam, ty vole, 15. díl, kdo je Adam. To jsem ti chtěl říct. Ale ne? já jenom jako se bojím, že borec až se vrátí domů a začne se dívat na Survivor. A vlastně neuvidí se tam vůbec. Ani tak ne, nebude, věř, hej, on nebude věřit, <laughs> že tam byl, Fred. Počkej, ale, ale, o to víc. Když na ty rozhovory chodíš jako jedna ku jedný, rozumím. A jeho tam nedávají, protože je, neříká zajímavé věci, protože že Protože kula, to je <laughs> Takže. Takže... <laughs> ale takový jako sympatiák, se zmrzlenou na prsou, vole, co dělá tohle, <laughs> všechny se vyhodit. Ten tam byl docela často, to jsem tam ne, to, občas, vale. občas zahlít. Ale Kubí, ty máš nějaké otázky, které si chtěl pokládat. Já mám strašně moc, tak, já mám strašně moc otázek. Jako, to. jako, já, co si vybavuju, tak veliký highlight pro mě, jako co se týče tvýho hraní, Uh, jestli si vzpomínáš, že uh, nevím, jestli to byla kmenová rada, nebo jste byli u ohniště jen tak, nechci lhát, ale měli jste si tam vybrat. Možná to, já nevím, jestli to byl dokonce ten večer, nebo to byl večer jindy. Měli jste si vybrat jednoho hráče, uh, že prohandlujete. Já, jakože natrvalo nebo na těch 24 hodiny? Ne, já myslím, že natrvalo. natrvalo. To byla kmenová rada, ne? No, jako by poprvé se handlovalo uh, bez kmenovky. To tím, vím, tím, tím to jsi bychom, šel, to jsi šel Matěj, ty. Matěj, ne, ne, to byl Matěj za jo. Jo, tohle to, to, to molo, tohlet molo, tohlet A druhý to. handlování bylo právě ten jako nečekaný moment na kmenovce, kdy jo. se řeklo, ale vyberte, máte tři minuty na to, abyste vybrali a do, do, domluvili se na jednom člověku z toho druhého kmena. Jo, ne, já jsem myslel, ty jsi mluvil o tom, že t, naštívení kmenů, že jsi myslel. Jo, jo. To jsi byl vlastně ty to a, byl a já, Pepa byl z druhého, jo. No, nicméně, tak tohle se bavíme o té kmenovce. A tam vlastně vznikla situace, uh, demokracie, se to, tam byla nazývaná, tomu říká, se tomu říká demokracie, a vím, že jste tam měl velký uh, spor s Johankou, kdy tam vznikla situace, kdy vy jste to měli uh, jít udělat, a teď uh, kdo tam vstal, ty nebo Tomáš? Ne, ale Tomáš. Tomáš a stál johan... a Johanka, že jo? Já, že to jsem <laughs> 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 Hej, tak to mě strašně zároveň... zajímá. Uh, to mi pověs, jak jsi to jako viděl. Protože tam bylo úplně jasný, jako kdo co chtěl udělat. Prostě. No, no. no uh, demokracie, jak říkáš. Hele, my jsme vlastně takhle, takovýmhle způsobem fungovali od prvního dne a šlo o cokoliv. Prostě uh, dostali jsme, vyhráli jsme vajíčka, holky chtěli jedno vajíčko, kluci chtěli dvě vajíčka. No jenže jak to máš dělat, když vaříš prostě pro celý kvěl. Takže se hlasuje, hele, budou prostě, bude jedno vajíčko nebo dvě. Odhlasuje se, jsou dvě. Jasně. Jo? A na týhletý kmenový radě, vem si, jako situace, která je uh, jako nečekaná a Ondra ti dá tři minuty. Jo? A ty nemáš stopky, tam nikde neběžej stopky, máš tři minuty. Jo? Takže OK, uh -huh. jsem takový lehký moderátor. Dobře, kdo chce, tady Kris říká Andrejku, jo? Martin říká Filipa, tady někdo říká Švanciho, někdo říká Pepu. Jo? OK, jdeme hlasovat. Takže, kdo chce Andrejku? Jo? Chris, já. Dobrý Kris, jsi sám, nemáš Andrejku. Tak kdo chce Filipa? Martin. Já. No, Martina, jsi sám, nemáš Filipa. Dobrý, kdo chce Švanciho? Zvedám ruku já, zvedá ruku pode mnou Bára, Tomáš, zvedá ruku Adam a, zved, a, a nezvedá, nezvedá, Johan, nezvedá ruku, nezvedá ruku Žaneta, ne? Jo, Jako popíte, jako já, já to viděl, já to viděl a ty úplně... Hej, tak chceš tak chceš to, chceš to švanceho, nebo nechceš? Kdybych jí mohl dát, kdybych jí mohl dát kravatu. Hele, no takže... Eh... Takže jako pátý hlas, ale i kdyby pátý nebyl, tak nás v tu chvíli bylo jako osm, dva hlasy už byly jako vlastně Kristianův a Martinův byly pryč a myslím, že říkám, ok, takže oni chtěli Pepu a tím to skončilo. Ale je samozřejmě pak jako štvalo a já jsem s tím souhlasil, to je jako jejich problém. Souhlasil jsem s tím, že oni mohli hlasovat po druhý klidně, víš, jako i Kristian, i Martin Ale už jim to nebylo umožněno. Ale ne, tak jako by, neopravdu, co by na Ondra řek, tak tak, koho jste vybrali. A my to neměli jako domluvený. Jasně, Může. tak prostě ty, co dostali, Takže, takže já do dneška myslím, že jsme to domluvený měli a bylo nás víc, no ale Johanka se to asi do dneška nemyslí. Protože to byla právě ta situace. Dobře, hele, vybrali jsme De Tomáš, protože Tomáš mhm. byl takový náš jako nepsaný kapitán od začátku. A De Tomáš. A najednou stala Johanka. A já u... tak to... A je jasný, že Tomáš šel psát Švanciho, mhm. kterýho jsme takticky vybrali uhum. a je jasný... Ty zhulil? Ne, já se sněmu tomu, kámo, jak, jak ta Johanka vstala a udělala. No. A to... <laughs> ale, <laughs> ale, ale počkej, to byla ještě jako super situace. Bylo jasný, že Johanka by šla na Pepu. A to mě jako strašně drásalo nervy, že by vlastně udělala něco, na čo, co jsme se nedomluvili. Jako, ale když, když, umít když si... si to představit, že by se to fakt stalo. Jako... No ale poslouchejte, to má. Tomáš stál? Johanka taky. A Tomáš moc dobře věděl, že vstala ona. Ale on šel, obešel ten kruh, jak se jde prostě tam psát. A v tři čtvrtě se zastavil, otočil se. Johanka furt stála. on se podíval a šel. A vám. Ještě, ještě že tak, Ještě tak. Protože těvá. oni chtěli Pepu a my jsme nechtěli vlastně, respektive my jsme vybrali Kulhyho do toho našeho kmene proto, Jasně. aby jsme rozdělili Kulhyho a Pepu. Víš? Aha. A oni chtěli Pepu, ale my jsme ho nechtěli, protože Pepa by se přidal ke Kulhimu. K Johance, k Báře, my jsme byli přepočítaný. To jsme vzali švanci, ale já jsem si to, já jsem to věděl, že to takhle máte v úmyslu, Ech. že jo. Uh, proto, proto, mě bylo úplně jasný, že kdyby v ten moment se stalo přesně to, že by jakýkoliv z hrdinů by se přidal ke Kulhemu, tak vy byste byli prostě na tom jako špatně. Jo. Jo. Je to tak, že jo? Je to tak? To je hustý. Jenomže uh, to jsou jako další věci, víš, že uh, ono to začalo tím příchodem Kulhy, že my jsme měli jakou tu, jako ten jasný plán, to, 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 uh, ten svatý grál, jak by to ideálně mělo být a to je, že prostě jsme my rebelové proti hrdinům a že vlastně vždycky chceme, aby bylo nás víc. A než dojdeme do sloučení, tak aby jsme vyhazovali hlavně hrdiny. I když dojde k nějakému promíchání. Hmm. Ty od nás kmene rebelu půjdeš prostě z nějakého důvodu do kmene hrdinů. OK, ty tam musíš začít hrát tu jejich hru, to je jasný. Ale musíš. Ale při sloučení ale... seš furt rebel, že jo? Přesně. A Já hlavně se musíš snažit, aby oni jako vyhazovali mezi sebou Rozumím. ty hrdiny. Rozumím. Což dneska, když vidíš televizi, tak se jako přesně děje. Jo? ale už je to tam je tako, tak, tak rozmíchaný, že, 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 nevím, jak to dopadne. Ale uh, když přišel kulhý tak najednou jako paranoja, že holky jako začaly, že chtějí cool ho. My, když jsem to viděl, tak říkám, no jasně, tak my ho musíme mít taky. A pak, když jsem se na tím jako zamyslel někdy v noci, já říkám, ty druhý den jsem se probudil, a říkám, ty jako my tady soupeříme po to, kdo urve kulhy. Cool no to my no. ho musíme jako vyhodit. Ale já jsem to si... stejný, No, povidej. povědej. A to stejný pak vlastně bylo po tom příchodu Švanciho, kdy já už jsem pak, jak jsem měl tu hádku s Krisem, tak už mi to bylo, to už vlastně jsme věděli o tom, že mi pravilo o tom o tom všem a už jsem byl jako na tu hru. Aha, já myslím, že se to dozvěděl až na té tý. To je strašně zajímavý, jak tohle lidi vlastně vůbec nepochopili. Jako kdy to vlastně vzniklo. Já osobně jsem si myslel, že to vzniklo na té kmenovce. Ne vůbec ne, vůbec ne. Ty taky jsi to myslel. Já si myslím, že už tam proběhlo nějaký, že se o tom mluvilo. Ale to nebylo už, tak ukázané. Ne? A nebylo to tolik ukázané. Nebylo to, proto, ne. proto, ne. proto mi to, no. to hrozně udělalo. Myslím, že tam, jestli tam proběhla jedna věta třeba, že Uh, třeba, já nevím, Plásnu, žanda, žanda něco řekla, jako že, no tak oni stejně nás holky jako psát nemůžou a, a, a takhle to přijeli. Rychle. No jasně, a proto mě to také. Jako ale ale Myslím, když řeknou neví. nemůžou, tak jako že si můžeš myslet, že Žanda si dá srandu, nebo jo, jo. víš, jako nebo že by to nedávalo logiku, jasně. víš, ale nebylo tam jako řečeno přímo to. Jo, že do tady to pravidlo, no. Tam je strašně zajímavý, že. Jako my všichni z rebelů jsme to věděli, Aha. Jo, ale z hrdinů to nevěděl nikdo. To znamená, že na té kmenovce, kde já jsem odstupoval. Tak vlastně ty lidi vůbec nechápali, co to, co, co to, No jasně, co to jako je, že? A to jsem se dozvěděl vlastně ze, ze, ze Storíčka od, od Pítra, kde a on říkal: Hele, my jsme vlastně vůbec nevěděli, jako jak, že nemůžeme házovat holky. Rozumíš? Ale já už no chápu, a... proč to bylo. Promiň, že tě přerušu, ne. protože tam vlastně to bylo furt vyrovnaný s těma klukama a holkama, že jo? Tam nebylo víc kluků, víc holek, ne, tam to možná bylo v jednoho a proto se tam neřešilo. Hele, jde o to, že to celé bylo tak strašně jako podivu, podivuhodný, že. Uh, Tebe jako hráče, jako nerozumíš tomu, jak to je, protože uh, my jsme vlastně, jak je začátek, přijdeš na souboj o kmenovou imunitu. Jeden kmen, druhý kmen. Uh -huh. Ondra říká, ale hrajeme o kmenovou imunitu, takovýhle jsou pravidla, hotovo. Jo? A podle mě by před tímhletím soubojem měl říct, hele, ve hře je nový pravidlo, genderový pravidlo, na následující kmenový radě nemůžete vyhazovat holky. Uh -huh. jo? To se nestalo my jsme prohráli jako rebelové a jdeš na individuální imunitu. To je to, jak prostě hraješ individuálně, kdo vyhraje Jasne, ja. a zkrátka talisman a nemůže být hlasovaný. Jo? A Zase. myslíš si, že by, nezapomeň to, myslíš si, že, já bych na to zapomněl, to, myslíš, že by pomohlo třeba, kdyby holky neměly v tom uh, vůbec o tu, oni vlastně nemuseli ani do toho souboje o tu imunitu jít, ne v tom případě jako. No právě, ale poslouchej. Ani před tím soubojem o tu individuální imunitu Tohle nebylo vyhlášené. Co o tom nikdo nezmínil? Nikdo. Mm. A až potom, co ten souboj vyhrál Adam a dostal náhrdelník, jako neskrytý, ale individuální monety, tak Ondra říká, do hry je stupenový pravidlo, genderový pravidlo, nemůžete vyhazovat holky. Aha, a to přesně to, co říkáš. Aha. Rozumíš? Oni už to věděli a ty aha. holky nemuseli ani o tu individuální monetu hrát. To znamená, ty v tu chvíli víš, že nemůžeš hrát, vyhodit uh, jednoho kluka, a což je Adam, a všechny holky. To je šílený. A, a A, a teď te, te, te jde jenom o jednu věc. Z pohledu hráče, Jo, se, jako... Tam to vypadalo, že to vadí jenom mě? Samozřejmě jsme to řešili se všema klukama, pak přicházejí takové řeči jako, dobře, takže tyhle příště nebude moc vypadnout ten, kdo je nejstarší, nebo ten, kdo má nejsvětlejší obočí, nebo nejzelenější tričko. Takové už jako uh, banality. Jo. Uh, souhlasím, a. Že, to, že to je spíš kontraproduktivní vůči tady těmhle těm věcem. Tak, takže jsme se o tom bavili a... a, a... Uh, prostě vyeskalovalo to v to, v co to vyeskalovalo a, a, a my jsme ty informace prostě uh, nedostali tak transparentně, jak bychom je dostat měli a, a pak si říkáš, že ale dobře, kdyby nevyhrál Adam, ale vyhrála to Johanka, Žaneta nebo Bára, tu individuální imunitu. Vstoupilo by to opravdu do té hry nebo ne? Víš, jakože okay, víš, protože okay. díky tomu, že to nebylo vyhlášené před tím soubojem, jasně, kde jsme byli oba dva kliny, ani před tím začátkem té individuální imunity ale vlastně až po tom, co jí vyhrál Rozumím, Adam, no. tak si říkáš, hele, uh, moc Ty jo, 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 no. To, to, fakt dává jako, že smysl. Ale co jsem si vlastně vůbec neuvědomil, tak je, že to nevěděli na té kmenovce vůbec oni. Jako, jako hrdinov. hrdinové. vůbec nevěděli, že tohle to bylo jako... Protože u nich to jako pravidlo nebylo. Ale vlastně potom je to čekalo, když vypadl Pítr, že jo? No jasně. A, to a to v té telce taky skoro není. Ale chceš mi říct, že jo, viděl jsi to. Hele, a chceš mi říct, že kdyby holky založili alianci, vyhazovali tam frajery, tak oni řeknou genderový pravidlo a teďko, teďko nesmíte vyhazovat chlapy? Ale kámo, no já nevím. Jako měli by, ale kdo já ví, že to je. Nevím, jak to je. Je to tak, že, uh, ale to se prostě ty lidi dozvěděli až, až výrazně díl, že ten poměr mezi klukama a holkama, vždycky, když by byl víc jak dva, tak, tak prostě to prostě jak pro kluky, tak i pro holky. Aha. Jo? jo. Takže takováhle byla situace, ale, ale, dobře, jde spíš o to, že uh, i švanci, i kulhy, kteří vlastně přijdou do nového kmene, vemte si švanci, švanci přijde do nového kmene, jo. začne hrát hru, řekne, jo, kluci, já půjdu s váma, budeme vyhazovat holky. Rozumíš. Jseš tam čtyři dny s cestou, ty že než, než je nemáš jen, vazby před, před kmenovou radou ty vole souboj. A oni řeknou, no, švanci víš, ale ty nemůžeš vyhazovat holky. Takže se tam ocitl vlastně sám úplně. Tam stál, že jo, a teď on bylo jasný, že ten terč bude na něm, vole, protože přišel. Ale tam, tam jo? nejde jenom o švanci, jde spíš o ten příklad, že ty tam jako máš vlastně hrát tu hru, ale, ale najednou jako jak to můžeš hrát? Ale mě by to asi hodně jako deprimovalo v tomhle, tom, mm. když vem si, že ty na ten ostrov jedeš s nějakou prostě jako myšlenkou toho sociálního, uh, té sociální hry, uh, dokonce to začneš nějakým způsobem realizovat. Funguje ti to všechno. A pak ti to takhle zatnou. A najednou ti to takhle zatnou. Jako. Jo? To je hustou. Ale tak dobře, tak prostě bo, bo, ohledně tohohle už bylo toho řečeného spousta, spousta věcí. Uh, Bohužel to tam v té hře se objevilo. Ale je to tak, no, s tím už člověk jako nic asi, neudělá. asi že? s tím už neuděláme. Mě by spíš jenom zajímala jedna věc. Já si doteď vybavu moment, kdy jsi vypad, když jsi odešel, a pak tam byly prostřihy na, na, ty, na ty soutěžící, a tam někdo říká: No, já si teda myslím, že on už když odcházel, tak toho úplně litoval. <tějí> a já jsem tak seděl doma a říkám si: T -t -t, Tak myslíš, že holky budou koukat asi, až se vrátí? A zjistí vlastně, že já si myslím, že za prvý se tě na tom musel ptát spoustu lidí, lituješ to, nelituješ Já osobně, můj názor je, že si myslím, že toho nelituješ. Jsou to je správně. Nelitu, jako, jsou dva pohledy. Strašně mě to... Mrzí tě to? Strašně mě... Mm -hmm. nes... V týdne nejsem, když na to jako dneska koukáš, to je jasný. Mm -hmm. Ale toho, že jsem odešel, nelitu jako vůbec. Ty jsi strávil jako... Uh relativně složitou a na bázi, s tím se do toho Survivoru vůbec dostat. Když se tam dostal, tak se jako oslovoval. ale jak kdyby to bylo velký vítězství, protože víš, jako že za sebou máš dlouhou cestu, spoustu lidí, kteří se hlásili, spoustu castingů, chceš tam jít, je to něco, co prostě miluješ, něco, čeho se chceš účastnit, že jsme se teďka vraceli z dovolení a, a já prostě letadle koukám na amerického survivora. A peš, uchylákova. Prostě mám to rád. Jako já jsem si nic. úplně říkal, že si jel do toho, do, na to dovolenou a úplně tam si dělal. A na tebe. Jirko, jak si pojď vykoupat? Ne, já nejdu, já jsem moři, teď se vy... <laughs> ne, ne to, to, už, nedělám nějaký pátek teďka. Ale <laughs> se mi, jak říkal Švanci, že, že zastavuje u svodidel, že nechodí na <laughs> tohle rukou se utírá. Jo, jo. Mi, že už to nemá masný. No. Uh, takže jako, uh, tohle to mě šlo vlastně hrozně s tam, protože to máš rád a bylo úspěch se tam dostat. Ale to, že jsem odešel, tak prostě jsem odešel kvůli věcem. Když tam nejdeš kvůli tomu, aby tě sledovali lidi, když tam nejdeš kvůli tomu, že ti to má změnit život, aby, aby, jsi prostě byl influencer, ale máš prostě tu touhu, jako vlastně si zkusit to, co zažiješ na tom ostrově, že jsi bez telefonu, že nebudeš bezitýpek, ale, ale najednou prostě budou všichni si rovni, holky v plavkách, kluci v plavkách, <laughs> to zní idylicky, ale myslím, myslím bez tak my, to tím tak, jako, že jsou si všichni rovní a, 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 a nikdo nehraje na to, co seš venku, víš, a jdeš tam ty lidi přehrát, jdeš tam prostě jako hrát tu hru, co máš mm. rád, no a když pak do toho vstupují uh, různé věci, které vyvrcholej prostě genderem, tak si řekneš, ale já už tady nemám co dělat, mm. já už nemám co dělat, víš. Jirko, uh, zeptám se tě třeba, uh, byl den třeba, kdy jsi litoval, že jsi takhle vstal a jako, že jsi to prostě fakt jako dal pryč, že, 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 že jako, že bys udělal by si to třeba jinak? Teď, když se, když se ti to rozleželo v hlavě, viděl jsi to, vidíš tu hru dál, že by si řekl, to je, jsem držet hubu a mohl jsem to trošičku proplout jinak? Hele, jako den, uh ty odejdeš jako ze, Survivoru, ze Survivorů po 37 dnech jako intenzivního života a jasně se ti o tom jako ještě často zdá, jsi toho furt jako plný, že jsi tam nějakou dobu, Já jsem se zbudil ty ve v noci, sednu jsem se na posteli, a koukám se, jsi, jsi doma vedle manželky a vlastně vůbec než kde seš, jako, jsi tam nějakou dobu, jo. takže to jako je intenzivní, ale nelituju toho prostě odstoupení, ale hlavně já to jako vůbec nečekal. Jasně. O to jde, já to nečekal. To bylo celý naplánovaný tak, že vlastně den před tou kmenovkou, já jsem seděl s tou šéfkou Survivoru, kde jsem s ní řešil, hele, já chci odejít, pojďme se domluvit za jakých podmínek, Aha. odejdu. Jo? Uh -huh. A tam se řeklo, dobře, už je na nás tlačil čas, zítra po kmenový radě si sedneme, a probereme to. Okay. A rozumíš, že já jsem se vrátil zpátky na ostrov, v vodě, hraješ, ty hraješ, bo. řešíš všechno před tou kmenovkou, hraješ celý den, jdeš na kmenovku, úplně v klidu, sedneš si a první otázka. Tak mám tady nějakou informaci, že Jirkovo chtěl bys osloupit, co mi k tomu řekneš. A já říkám, jako teďka to nebudeme řešit. A on, jo, teďka řekni mi, o co jde. Tak jsem s tím začal. Ale, krávo, takže a, takže to, byl. To, to bylo. Tam, takže ty normálně si tam vlastně seděl, a čekal jsi na to, že skončí kmenovka, no odhlasuje se no a pak bys to řešil. Jako. No jasně, takhle to bylo domluvené. Rozumíš? Takhle to bylo domluvené. Ale najednou a nejde o to, jako, že se to řešilo. Já vlastně nemám problém mluvit před lidma. Jo? A to, že tady zase vlastně máš, já nevím, osm jako rebelů, na druhé straně osm hrdinů, hmm. kamery, Ondru a tak, když to chce řešit, tak to pojďme teda řešit. Štval tě ten tón, kterým začal, ten Ale tón, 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 jako, jako s tebou jako mluvit. takhle, a to je to, co chci říct. Tady jsem jako začal, řekl bych, jako vlastně dost klidně, bylo to jako v pohodě, mluvil Aha. jsem o těch věcech, co mě to jako vaděj, ale když vlastně každá věta od Ondry končí, hele, takhle dál. to je, prostě to pravidla umožňujou, co tam máš dál. Jo, a zase další věc, řekneš, ale toto mě vadí, ne Jirko, tak to není prostě, zase, co tam máš dál, jo, tak prostě, pokud se bavíme takhle, tak už tam dál nic nemám, prostě a jako vstupu se na to. Jo, a vlastně to jste už všechno viděli Vždy, v televizi. A jako jestli já bych mě, uvidět, třeba jestli štval ten tón. Děláš si srandu? <laughs> jako, ale tak jako, jako, poslouchej. Ty vole, já nejsem za zelena utržený a neberu se, neberu, neberu ty <sík> Ondru novotního jako nějakýho boha který se mnou bude mluvit jak s nějakým jako, dětským hercem. Uh, jako rozumíš, pokud on s tebou mluví tímhle způsobem, tak prostě jako co? On to pak samozřejmě vysvětluje jako uh, je Jirko, je mi to líto, jo, ne, a takovýhle ty vehoši, já se jsem ho tam teď ta, jako ta odešel. A byl konec. Vole. Byl konec ze vším, Za mnou přiběh celý štáb. Vole. A to prostě za mě byla furt ještě chvíle, kdy se to dalo všechno vrátit zpátky, protože ty nejedeš live, ty a to jsou věci, co prostě se dají jako řešit. Ale hoši, ale hoši, se mnou se ne, už nedalo nic. Já jsem jako odmítl. Mluvě jsem řval, nadával. Mluvě. Prostě to byl jako úplný konec. Ach, ty, a, a ten konec ty byl kvůli tomu stylu, jednak jak jsem mluvil, to je jakoby uh, 20% z toho celku ale to, že seš tam 37 dní, 37 dní hráš tu hru, vole. seš v těch podmínkách, které tam jsou, prostě jako strašný, ale víš o tom. A 37 dní tam, vole, jako tvoříš tu hru a oni tě nenechají, vole, nebo on tě nenechá jako říct, hele, ty vole, mějte se tady krásně, rád jsem vás poznal, ty vole, hrajte tu hru, ta hra je skvělá, vole. Jasně. Uvidíme se venku, Dvě věty. A vole, pak slyšíš nějaký Jirka mohl prozrad... co bys mohl prozradit, co to je za hru, že můžeš prozradit, jako co bys mohl jim prozradit za taktiku? T***. Proč jsem mluvil k tomu kmenu hrdinů? No, protože kmene rebelů všichni věděli, že tyhle ty věci řeším, a já jsem se s nima loučil už den předtím, když jsem vodíš odjížděl... za tou šéfkou, rozumíš? Já se ještě vrátím. Takže rebelové věděli, že chceš odejít? Ne, rebelové věděli, že tyhle ty věci řeším, a všichni do jednoho věděli, že jsi po kmenový radě. S ním mám sednout. Oh rozumíš? Ty, a ty vole, to pak jsou věci. To je. Mám pocit, jak kdybych teďka žil v jeskyni třeba 6 let. A teď jsem byl z jeskyni a dozvídám se na informace. No vidíš. Ale mě by strašně zajímala jedna věc ještě. Jirko, ten moment, jak ty si říkal, že si tam pak házel s věcma jakoby v vozovkách, řval a tak, pokoušel se vůbec jako třeba i ten Ondras za tebou jít jako promluvit jako, si? Ondra vůbec. Jako s Ondrou... Uh... On to tam taky nějak jako argumentoval, že jako já to řeším s právníkama, jak on za mnou jít nemohl. Prostě naprostý nesmysl, naprostý nesmysl. Ty se, ty ho tam teď odejdeš, jsi nějakou dobu na hotelu, než odletíš. On mohl přijít kdykoliv, jako. mohl přijít kdykoliv, prostě nesmyslný věci, co, co, co samozřejmě povídal. Ale uh, jako pro, proč on by to řešil, rozumíš? Ondra jako si myslí, že on je tady a ty jsi tady, jo, takže proč on by to řešil? Uh, za tebou samozřejmě přiběh celý ten štáb a ty s tebou chtěli řešit jako co a jak. Hmm. Ale říkám, to byla jako uh, pro mě už jsem byl jako tak ponížený, tak ponížený tím odchodem, ještě před těma všema lidma, jejiš, že už se se nedalo jako mluvit o ničem. Se říkal, se prostě, vole, hnout jako prostě. prostě vole chci odsať okamžitě odjet. Hmm, vole už hmm. nechci s tím mít nic společného. Ale a myslíš si ty sám osobně, že, že Ondra dostal pokyny od produkce, že to má takhle proběhnout, jak to proběhlo, a nebo že třeba Onda je právě takový ten typ. Onda. že Onda. <laughs> To je jako by Ondra Bezr. Že jako... Mě, onda, myslíš mě, si, že... Mě napadlo, s čím se to rýmuje, ale to mě... <laughs> <laughs> Ale to, to chlapě, to se nepatří, vole. To rozhodně ne. ne. Dobře, že Ondra, že je takový ten typ člověka, který to třeba zaslechl o té tvojí situaci a že si to vzal tak sám osobně, jako že co ten Jirka si dovoluje jako stají důvole Jirka, že si dělat nějaký zkusky s váma. Že to byla jeho personalita prostě. Že tam. prostě Jirka nezládl, uh, Jirka, že Ondra nezládl tu uh, vůbec to, že někdo má vůbec chuť opustit a znevažovat tady ty pravidla, které oni si můžou dělat, jak chtějí. Že, že tam že to, převládlo jeho ego? Myslíš jako, že myslíš, že prostě Ondra naschvál zaril takhle, jakože že ta produkce váže se s tebou chtěla potom sejít. Ale já si myslím, jako, tyhle věci fakt nevím, jo? ale myslím si, že jako, já dostává ty pokyny, jo, dostává ty pokyny a to, že on říkal, jako, že e, to takhle prostě mělo být, že jsem o tom věděl, že to proběhne a že vlastně musím odstoupit na začátku menoví rady, Aha. tak jsou prostě naprosto milné informace. Jediná správná informace je, seděl jsem den před kmenovkou s tou ženskou, s tou šéfkou Survivoru a byli jsme domluveni, po kmenový radě si sedneme a, a dořešíme Dořeště. to, ale to, že to proběhne na kmenovce jsem jako netušil vůbec. To znamená, já si jako nemyslím, že, že Ondra eh, dělá nějaké věci, které by nevěděl. On ví všechno. Jo? A myslím si, že možná to byl, jako, možná to byl eh, moment, kdy on do toho měl jakoby, šťouchnout. Jo? To znamená, to, to, že řekne, tak jako, otevři to tam. On určitě nebude mít koule na to, to prostě jako, udělat a odejít a bude říkat, ne, hele, eh, amen, ty vole, survivor, nikdy neodejdu, miluju vás všechny, když jsi tady před tím celým jako, ansáblem lidí ale on asi nečekal, že se to jako vyvrbí v tohle a, a rozumíš, ty můžeš dostat nějaký pokyn, to je jedno, ale styl, jako jakým s tebou někdo mluví, jo, tak ten už nikdo nenadiktuje. A mě extrémně sralo, jak jsem. Mě... A jak ze mě udělal idiota, prostě. A... Nebo ne, idiota. To to jako, Ale, ale jako ponížil mě před těma lidma extrémně. Prostě. Hele, já musím Trašně. říct, že to byla jako by. Já třeba s Lukasem Blackem, ne, hmm. to je majitel jednoho nahrávacího labelu našeho, tak uh, jsme si třeba týden v kuse psali, on mi napsal, v kolik tam budeš a já, co tam máš dál, jsem mu napsal. Takže jsme to dělali ještě protože vodně, kámo, vodně pro mě, to používat, no. pro mě, pro mě to bylo jako, úplně stejně jsem to cítil jako ty. Kámo, se mnou se taky někdo bavit, tak mu ani nic neřeknu a řeknu, že a odcházím. Jako Jenomže... já jsem taky takový asi impulzivní v tomhle směru a prostě taky mám nějakou svoji hrdost, že se mnou nikdo nebude prostě bavit jako s nějakým prostě uh, devítiletým klukem. Škole. To ani devět let ten klukem ve škole se tak jako nebaví, víš? Já to, úplně jsem to pochopil, kámo. Úplně jsem to pochopil a chápal, když jsme se tady o tom bavili, říkal jsem, kámo, prostě říkat mi někdo po nějakém argumentu, který já mu dám, on to vyvrátí a řekne mi, co tam máš dál. Tak jako dal bych mu další argument a on mi to řekl znova. Tak to je, jak kdyby mi na dohodržky s prominutím. Jako víš, jako, jo. ale, to, ale jako fakt je to, fakt je to těžký. No. Já to úplně chápu, úplně ale, chápu. Ale, ale jako Chlapi, a ještě si zkuste si představit, to představit, je to těžký, jo, ale představit, že jste ještě v té situaci, kdy jste ty vole, skoro dva měsíce jo, na Dominikánské revoluce. Jste tam jenom kvůli týře, kvůli ničemu jinému. Co by se tam dělali jiný? Já tam nejsem kvůli prachům, nejsem tam kvůli sledujícím, jsem tam kvůli týře, kvůli tomu zážitku prostě z toho. Jasně, yes, jo. Yes. A děje se tohle, víš? Teď to chceš řešit, protože je to jako štvé, už jsi de facto rozhodnutý, že prostě odejdeš, protože ty věci, už jich je tolik, prostě, rozumíš, stane se jedna, řekneš si, OK, dobrý, jdeme dál. Stane se druhá, koušeš to hůř, dobrý, jdeme dál. Stane se mm -hmm. třetí, to je fakt, o, dobrý, jdeme dál. A přijde vole genderový pravidlo. Jasně. Teď říká, hele, tak to je poslední ty vole kapka, už jako prostě na to, na to nemůžu v tom jako dál pokračovat a řešíš to normálně, to řešíš jako člověk, který který jedná v normálním životě denně s vole, na úrovni, tak si domluvíš prostě normální zůzku. Přijdeš, pobavíš se o tom, bez jakýchkoliv, bez jakýchkoliv emocí. emocí Úplně normálně hmm. se bavíš, ale uh, vadíme tohle, tohle, tohle. tohle a, a, a poslední otázka: Dobře, chceš z té hry odstoupit? Jo, chci se pobavit o tom, já za jakých podmínek z té hry můžu odstoupit. Uh -huh. Dobře, probereme to zítra, pak jmenuji radě. Jo? Jsi v pohodě. Ty jdeš na tu kmenovou radu jako v klidu, protože furt hraješ tu hru, prostě rozumíš? A neočekáváš, že první věc, která se tam objeví, bude tadle a ty po dvou minutách vole, hážeš venku portem a dekou. Vole. Hmm. Je, to, je, to, taky jeden z těch důvodů, proč se třeba nerozhod uh, být vyřazený jako přírodní cestou, protože ty, když jsi, jsi měl takovýhle věci, tak ty jsi to vlastně mohl udělat pojednoduše. Že jo? Ty si mohl prostě jít, obejít celý kmen a říct, ale mám tady prostě, mám prostě velký problém, dejte mě a dejte mě do důlelu s někým prostě a já vypadnu. A takhle to mohl udělat a nic neřešit. Ale vlastně by to nevyřešilo vůbec to, že by ses asi nemohl podívat do zrcadla, kdyby vypadat vypadl takhle, ne? Ale rozumíš, já jako tímhle způsobem, kdybych odstoupil, jako tím, že se nechám vyřadit, tak jako vlastně proč bych to dělal? Uh -huh. Já jsem chtěl jako upozornit na ty věci co mě vadí. A chtěl a, jsem o nich normálně. Jako a doufal vědět. si v to, že by přišlo něco z produkce, nějaký návrh, že bys prostě nemohl, nemusel odejít? No jistě. Jo? Jako, já jsem se chtěl pobavit o tom, jako uh, dobře, uh, tady je tvoje, řekněme, výrazný hráč. A to já jsem ještě nevěděl, jak moc vlastně Jak výrazný, výrazný jsi, protože jsi to neviděl. Chtělce, jsi, jo. Ale tak jako všichni uh, ti jako říkali, hele, my nechceme zbudešel, ty, my tebe tady chceme, to je to my tě potřebujeme. A, a takže ty jsi jako, tu debatu vlastně rozpoutal proto, aby si něco změnil. Ne proto, aby si ho tam taď vypadnul. Uh -huh. Jo, ale aby oni řekli, ale dobrý, ty vole, prostě tohle, prostě se, jakože něco změníš. Jenomže jsi hloupej. si hloupej hlupák, jestli ty myslíš, že jako člověk, který je v nějaký reality show, jako změní nějaký pravidla. Uh -huh. Víš? A já říkám v nějaký reality show, to je další věc. Já jsem jako vlastně úplně blbý. <laughs> já jsem Survivor jako nikdy nebral jako reality show. Jež jako co je reality show? Já si vzpomínám na vyvolený takovýhle věci, nebo já nevím, ať už třeba Superstar, taky to beru trošku jako jinak, ale, ano, ano. ale nebo Love Island, rozumíš? Survivor je pro mě hra, která je taková, kterou znáš, protože ty prostě znáš z celého světa z Austrálie, z Ameriky, Amerika. ty série prostě a víš, co od toho máš očekávat. Jsem to nebral jako reality show. No, jenomže je to reality show. No dobrá teda. Tak co se týče naší YouTube části, myslím si, že se s nám tady rozpovídal hodně. Za což, krásně. A krásně. A za což my ti moc krát děkujeme. Já věřím, že i vy jste se dozvěděli spoustu věcí které, které budou někomu stačit a někomu třeba ne. A to znamená, že my se s váma loučíme. Děkujeme moc krát Jirkovi za to, že přišel, že tady s náma byl. Jiříku moc krát děkujeme. Díky za pozvání. Díky moc, děkujeme. A my jdeme na Hero Hero. Jak se ti žije s přívlastkem? Doufám, že to je přívlastek, já jsem češtinu nikdy moc neuměl. Jirka ze Survivoru. Kdo tě tam absolutně nejvíc překvapil tou svojí hrou, že ho vůbec neprokou třeba jako? Ať už to je z, samozřejmě z rebelů, je to z více, jako, že se tě, tě to může týkat. Ale nebo jestli tě překvapil i někdo ze strany hrdinu. Čau Jiří a Jiří Čau. Čau a ty jenom. <laughs> <laughs> jenom budeš takhle <laughs> milej na všechny? <laughs> jenom. Ty z Přišla tam žanda a začala tam s ní hledat, protože věděla, že vlastně tu alianci by hrozně podkopla, kdyby to neudělala. A z ničeho nic, Jirko mi to nedalo, zbudil se <laughs> Ale no, Ty jsi tam, tam stál jak duch, normálně. A teď vy jste mluvili, ty jsi a, rozjel, bo, ty ty si rozjel ty svoje bomby. A Adam tam taky držel ty dřeva. A, a dělal. Mm. A vy jste mluvili fůr, A ty, Adam to ví, tady je to všechno. A Adam. A kulhy. Jo, mm -hmm, jo, jo, dobře. A Adam. A já měl, já měl mozoly. Já měl normálně mozoly z toho kopí, jak jsem kopal. Pak jsem měl mozoly z toho hrnce, jak je drží za ty ouška. A furt vy, jako dáváš ten písek, pak ho vysypáváš. Já jsem normálně měl mozoly. Díky bohu, to nesmí nikdo vidět, že jsem někdy měl mozoly. No, když jsme u toho uh, si zmiňovali, si můžou vyhrát, nevyhrát. Je podle tebe 2,5 milionu korun adekvátní výhra? Máš favorita, který to fakt si myslí, že to vyhraje? Jak se holky holili, když neměly holítka? Udělal bys něco jinak ohledně taktiky? Máš plán plánu už, kdy se budeš dívat na finále Survivoru? Jestli mám v plánu, co? Kde se budeš dívat na finále Survivoru? Hey, co, já si myslím, že jsem celou dobu s ním? Ne, nejhorší, jako to, že máš problémy, by bylo když by se šel na a Boris tě ptal, what's your name?